Čau lidi, já jsem Mateš, CZ. Se mnou je tady Chris, ty lidi. A vítáme vás u naší informačky, která se odehrává v naší vesničce. Tak vám zatím neřekneme, protože chceme zůstat v anonymitě. Zatím. I když už mě asi většina zná. Ale to je jedno. Tak ne. A dneska tohle je vlastně informačka, nevím, jestli jsem to už řekl, a chtěli bychom se bavit o několik témat. A tady bude fakt dost. A první téma bude rozhovory. Jak byste si mohli všimnout, tohle je 6. video na našem kanálu. A 7. bude právě rozhovor, ve kterým budeme vyspovídat různé let's playery. Nebudeme uvádět příklady. Tak nebudeme. To uvidíte sami zítra. Dneska je středa. Zítra bude čtvrtek. Pátek bude přes zítří. A je to tak, no. Rozhovory budou, nevím jak dlouhý, ale určitě se vám to bude líbit, protože to neplánujeme zakončit po 3 rozhovorech, ale po více. Já si sekačku. Jsme zpátky, přišli jsme od sekačky a ještě možná uslyšíte pozadí, ale ano, jsme dál, než jsme byli. a tak to bylo k těm rozhovorům asi všechno. Budeme, jak jsme říkali, budeme ty let's playery různý, i lepší, i menší. Aby se prostě, až budeme my lepší, tak těm blbým, co jsem to kurva řekl, těm horším nebo nově zakládajícím let's playerům uděláme třeba nové odběratele, což by pro ně mohlo znamenat dobrý začátek. vypípáš. Jo. A to už je vypí. A ne, vždycky do mě. Tak, Tady bych to a druhý téma. Tak jo, a třetí, ještě není poslední, ale třetí téma jsou let's play a info o hrách. My hrajeme hry, teda někdo hraje nějaké hry, někdo hraje jiné hry. Já jsem třeba závislák na holku, jak už určitě většina z vás ví. Já zase rád Syndicate a Flat Auto. A Japonska. A Z Číny to bude víc. mě nezajímá. Ty tvoje brýle. Z Bulharska, ty debile. No. A na ty bychom chtěli třeba dělat určité let's playe. Ale nečekejte, že když budou let's play ze Syndicateu, takže budeme začínat od začátku. To Nebudou být let's play ze Syndicateu. Víš co, let's play? Začneš hru, dohraješ hru. Gameplay je, že ukážeš hru, hraješ hru, můžeš dělat dílu, kolik chceš. Tak to tak říkám. Takže budou gameplay z Minecraftu, možná let's play od něj. Já teda v Minecraft moc nehraju. Jsem to posral, pardon. Já v Minecraft moc nehraju, mám sice originální verzi, ale už ho moc nehraju. Teď jsem spíš hraju jenom to velkou a to je asi všechno, no. Nějaký ty hry tam mám, ale moc je nepodporuju. Já nevím. Čtvrté téma by byly vlogy, které by měly se objevovat na YouTube jednou denně. Každý den by mohl být jeden vlog, když to budeme stíhat. A mohli byste to udělat tak, že jednou ode mě, jednou od něj, jakoby obden. A nebo společně. A když to nevyjde, tak bych dělal třeba já každý den, já jeden. Ale neočekávejte, že když budu dělat 2 za sebou, tak ten druhý bude zrovna dlouhý a budu se na to cítit. Teď každý den prostě dobrá nálada není. Teďko na práskách možná, že je. Ale až přijde škola, tak ten moc hezká nálada nebude. Začátky nemáme rádi. Máme rádi. Začátky školy? Začátky jsou v pohodě. Horší je druhé pololetí. Ne. To je Máš 5 stejně. to kecáš. No, tak tady to bychom vynechali, hele. Takže to vystřihneme. Jedem dál. A co? No můžem, zapněte. Je to zaplivý. Vlogy by se uskutečňovaly, já bych dělal třeba vlogy 3 až 10 minutový. Podle nálady prostě.
A já bych je dělal bez kamery, protože nemám kameru. Mobil ti natáčí? Ale jo. Takže s mobilem. A No, a já bych natáčel s kamerou, pokud ještě foťák, který natáčí dost kvalitně, ale nevím v jakém YouTube okýnku, jestli by to vyšlo. Ale kdyby to vyšlo, tak bych určitě natáčel s tím foťákem. A v březnu, až budu mít nový iPhone 5 nebo 4, tak ten už natáčí v dost velké kvalitě. no, tak Myslím, to že je v jasný. HDčku, tak Full HD. No Full HD, motherfucker. A Lukáško rekord. Tam taky hádečko. No já mluvím Full HD. Takže by to bylo fakt výborný. To by bylo opravdu dobrý. Ale říkám, iPhone budu mít až příští rok v březnu, jestli se to dožijeme. Ještě dlouhá doba. No, jak jsem říkal, tak to je fakt dlouhá doba. A zatím si budu muset vystačit s tou kamerou a foťákem. Kdyby přišel ten iPhone nebo nějak něco dřív, tak se ozvu. Nebo nevozvu, vy to sami poznáte na té kvalitě videí, protože to bude fakt razantně poznat. Ale s tím foťákem, až najdu nabíječku, tak bychom zkusili i nějaké to videjko. A já bych řekl, že by to bude lepší, protože tady máš za prvé lepší osvětlení, lepší, větší rozlišení, takže to je určitě lepší. Doma, krásně i doma na to natáčelo v místnosti, což ta kamera to prostě nezvládá doma. To je prostě tragédie, kostičkovaný Minecraft, jako. A nevím, co bych víc povídal, tomuhle tématu máš ještě něco na dodat? No, já bych řekl, že tohle je všechno k tomu čtvrtému tématu a mohli bychom se vrhnout na páté tématu, což je... Co by to? Jak už řekl Chris, pátý a poslední téma je nový kameraman. který právě teďko točí. To už jste si asi mohli všimnout. No. Neviděli jste ho, ale asi to je jasný, když to nemáme my. A je jenom jeden problém. Není z našeho okolí. Je to asi kolik? 5 kila. 50 kiláků. Což je dost daleko, ale už by mohl dojíždět aspoň jednou za ten týden. A za ten týden by se vždycky dalo něco udělat. Ten film bychom si natočili sami. A na takovýhle ty vlogy, povídáníčko, informačky, které budeme určitě dělat a budeme je potřebovat. A na toho potřebujeme. Ale já bych ti chtěl ještě opravit, Matis. To není kameraman, ale kameramanka. Ano. Na konci videa uvidíte. To bude bonus. Bonus Já bych chytal. A... komu se bude líbit like. A odběr. Ale jdeme. A... Je to pravda, ale mohla by nám pomoci s těma filmama, že vždycky se hodí kamera. Bánka. Manka. Smajdova. Je vidět, že se koukáš hodně na room size. Jak znáš, Mila? Neznám, segra. A to je jedno. No, tak už se blížíme k silnici, takže bychom to Takže možná bychom to mohli ukončit. a v pozadí titulek Uvidíte kameraman. kameramanku. Můžeš. Ano, kameramanku. Tak počkej ještě rozlučka, jo? Ještě to čísto? Tak zabere jenom hlavy. Dobře. A Tak jo, já jsem Mates.cz, Peter Rockstary a čau čau. Tak jo, jsem tady já, Matesa. Máme tady kameramanku. S mojí DC bebíkovkou. Kameramankou otoč se. Vidíte, že já točit neumím, takže... Krysy, ano. máš hezké triko. Dík. Kalhoty už moc ne. Co mi chytal? Ale jo, píp. Nebal. Tak tady to můžete schválně. Vám dám jednu otázku. Kde to je? Kdo uhodne, kde jsme, je motherfucker král. Může se s námi sejít osobně. Ne. A kdo pozná její jméno je, taky se s ní sejde osobně. A kdo pozná tady to... Byla. To si řekl sám. Tak se s tím taky poznáte osobně. Jestli se nezdrhne. Tak jo. Kdo pozná, kde to je? Vyhraje! Jo.
Jo, motherfuckers. Já vám ukážu svoje oko. Spotpis. Motherfuckers. Brr.